Ta společnost jde nějakým způsobem stále dopředu, ale když se podíváme na Českou republiku a i třeba na jiné státy Evropy, tak nějaký ten, ta hrozba prostě té, ať je to třeba autoritářský způsob vládnutí, ale nebo i nacionalismu, nezdravého nacionalismu a fašismu tady prostě je a vidíme to v Maďarsku, vidíme to na výsledkách voleb v Německu, vidíme to i třeba na úspěchu některých stran v České republice. Takže nejenom ten 89. rok, který byl zlomový vlastně koncem té komunistické diktatury, tak si připomínáme ten 39. rok, který je daleko signifikantnější podle mě, smrt studenta Opletala, následně prostě zavírání vysokých škol. Je potřeba si tohle připomínat, ale nejenom 17. listopadu, ale v podstatě bránit tu demokracii každý den, protože, a já už jsem to říkal, je to vzácný dar a díky za každého, kdo si to uvědomuje, kdo tohle boje vstupuje dnes a denně.